Ahoj lidi, vítám vás u dalšího dílu Simíku a jsem docela ráda, že vás ten nový projekt tak zaujal a jsem hrozně ráda, že se vám to líbí a že se vám líbí Simíky, takže půjdeme pokračovat. Holky, teď vylezli z práce. Nesekej se. Nesekat se. Nesekat se, necekat se, máme úplně fajn, takže to Alexi bude vlkodlak super, mám radost. A jak je vůbec den? Dneska je středa. Není to pohodový den. Členové štábu nic moc. Hlad, energie, hygiena, no to mám radost, jo, s váma. Gigi je na tom trochu líp. Akorát nemá zábavu. Kde je za ten barák? Já to Halo? Halo? Vy jste teprve dole? Bože můj, já tu hru tak miluju, co se týče tohohle. Zkoušela jsem jí dát ty chlupy pryč, ale ono to nějak nejde. Já nechce, aby byla chlupatá. Mě dělá na schvál. Tak moment, unos momentos. Jelas jídlo. Ty si dáš k večeři sírový burger a Gigi si dá k večeři podzimní salát, jelikož je to vegetariánka. Dobrý. A zatím než to, můžeme něco, jelikož si víla, aura, uklidnění. To dáme potom. Co ještě chceš? Karaoke, dokončit knihu, na drink. Ty spíš potřebuješ zábavu, holka. Ale to nic na zábavu, kromě televize, nemáme. To je tragédie. Aspoň nějakou počítačovou hru, sakra, potřebuju. Hop, šop, šop, šop. Tak. Ale jo, prosím tě, nevyskupuj mi 50 000 položek. Halo, obývák, tady. Proč lezu do počítačů? Nevím. Herní simulátor. Já myslím, že to úplně to jedno to samé. Je asi špatně takhle. Tak. A jestli se potřebuješ najít. No, vidíte, holky, jak vám to jde. Sousedi se vraždí. Nebo to je pes. No, nevím. Ty se potřebuješ najít potom hygiena? Co chceš? Škrábe na nábytek jako vlkodlak, zapomeň! Jít do divadla. Teď už ale asi žádný večerní nebude. Ty chceš udělat dojem? Sedíte si do salonku. No, to bychom mohli udělat. Jo, málo věcí nemůžu to tam dát. Super, nic jste nepodpalili, u salátu sice nevím, jestli jde něco podpalit, ale to nevadí. Bože můj, vaše pracovní hadry jsou strašné. A šup na židli. Dobře, přetočíme, jest rychleji. No šup, šup, šup. Bože můj, vlkodlak má fakt maníry. Klid si to po sobě, holka, šikovná. Dát počítačovou hru za vodní, skates. Hrozně velký výběr! Tak. Matt Hemingway. Hemi, kde jsi? Jsi Hemi? Ne, ty nejsi Hemi. Ty jsi Hemi, že jo? Jo. Snorkel? Musím čumět spíš, kolik to má. Co je?
A co si to po sobě uklidím, malá ramo? Halo, uklidit všechno. Pak se strčíš do myčky. Ne do myčky, ale do vany. Do sprchy. Proč se mi vůbec nenechala hrát na počítači? Já nevím. Na počítač můžeš jít ty. Nerozčiluj se. Pařící večer. Nemůžeš tam hrát něco jiného, ten fotbal je trochu nudný. Ačkej, dědě, jsem moc rychlá. A modrá. Zvoní ti zadek! Zvoní ti zadek! Halo! Zvoní ti zadek. Ne, už zase ty. Co tu chceš? Už nás tu dotravuješ. No, nemůžu kliknout. Protože to asi hraje, ne? Proč asi? Hrát počítačovou hru. Budete pařit. A je to ve stereu. Fajn. Počkat, co chce Lexi? Tohle to bychom mohli udělat ještě než půjdu před prací. Vaka, vaka, vaka spát. Sakra blbý sousedi, to v tom má člověk spát. Počkej, teď tohle to... Nemáš na spaní? What the? What? Děti se cítí, schopnosti, pokud budete děti chtít inspirovat ostatním, budete by. Tak já to střelu, než se zbudí. A máme tu den odpočinku a teď nevím, je to to, že oni nepůjdou teď do práce nebo jak nebo co, já nevím. Vždycky se mi to plete, nikdy se v tom nevyznám. A už to můžu nechat normálně, protože stejně v 8.30 půjdou. Zatím jsem Gigi tady na seslat ty výly experty. Experty, ano, správná těcha, já vědět. Uspořádat večírek u bazénu, ale my bazén nemáme. Takže jak chcete uspořádat večírek u bazénu? Jedině nějakým bazénovým tom. A to je za 500. Sakra! 200 očarovat silně. A když to rychle něco očarujeme, tak ale pochybuji, že to půjde. To jde asi jenom... Ne? To jde asi jenom na záchody a takhle, ne? A stejně nemáme energii, takže je to nám na nic. Dámy, vstáváme! Halo! Halo, vstávat! Tak, co potřebujeme? Zase... Ježišmarja, na co by asi potřebuji? Snídaní, waflozos. Snídaně, počkat, zbytky, jaký tam jsou zbytky wafle. Takže to nemusíš ani vařit, tam jsou... Oni tam jsou, oni tam jsou! Dej si zbytky! A to nemáš na to, nemáš přece to máš na cvičení. Máš na cvičení. Ne na spaní. Proč jsi byla v tom spát? Lexi, stávat! Bůžka! Prší, lagy, ne! Že bude rychlejší s tím jídlem, takže to potom udělá svoje... Sakra, ten výtah mě tady štve. Vysprchovat se. Budeš si umýt zuby.
Umýt zuby, vyčistit zuby. A potom... Navštívit Steven obchodní restaurační komplex pro dokončení příležitosti počkat. Unos momento, sos. Steven v obchodní restaurační komplex, ježišmarja, to je kde? Jo, ta, ne, to je Portalos. Natočit interview. To musím ještě chvíli počkat. Počkat. Normálně. No, šup! Je to ono? Ne, to není ono. Nebo je to ono? Asi jo. Pokud to bude mít i... Jo. Počkat. No to... Jo, je to ono. Ty jsi to ucpala, že jo? Mám ráda, já schutná to jako lednička. Smiř se s tím. Ty chvíli budeš muset počkat. Lexi, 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 nechceš se proměnit zase na člověka, prosím. Díky. Co se stalo, no? Nevím. Co se stalo, byla si vlkodlak, holka. Maku, to ty jsi. Můžeš se vyčistit, co by tady, proč ne, že jo? Umíjeme ručičky, vyčistíme zubičky. Dělejte. Halo, Gigi. Ne, Lexi má vsteklinu. Já nemám vsteklinu, já jsem Santa Claus. Tak fajn, no. Na šup! Ať se může jít Lexi, vy to. Vy... Vy... vykoup... vysprchovat. Šup! Takže použít... Tadadam... Tadadam, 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 tadadam... A potom interview. Musí zrovna dneska pršet. Udělejte dojem. Dojem jedině můžeme udělat tak, že se s ním potom pokecáme. A, šup, zrychlíme, dělej. Gigina už tam interviewuje. Sakra, kde to bydlíme? V nějaký diskotéce nebo co? Proč mají zase tyhle ty hadry? Výtah je tam tudy. Proč tam jenom stojí a nic nedělá? Aha. Mi neřekněte, že jste ještě v opře výtahem. Máš štěstí. Hlavně se tam nezapomeň šprejcnout. Ne šprejcnout, ale šprejcnout. Bože, tato interview dodělá a bude potom si zase do práce, mě trefí. Ale já mám stejná pocit, že dneska mají volno. Začíná za jeden den a jednu hodinu. No, dneska mají volno, takže to dobrý, takže můžete jít potom ještě na pozemek. Ty náhodou nechceš udělat dojem na toho tajtelíka, co vás minule bylo navzájem, že ano? Začít by to... Jasně, tak to můžeme na pozemku, že jo? Proč ne? Děti... Hele, než přestalo pršet, super! Skvělá práce, výkon v kariéře, super, se mi líbí, to se mi líbí! Děžinko! Pojď se. Co vy se tady hádáte? Nehádejte se. Díky. Zavolat...
Klabosit? Tak, na toho asi ještě dojem neuděláme, protože ho nepočkat. Džičiku, tak zatím můžeš jít na festivalový fajn. Navštívit. A ty potom taky ho navštívíš. A zatímco Lexi tam půjde, tak my půjdeme s Gigi na festival a půjdeme, takže jo, proč ne? Ježíš, nejsi ty, co bydlí u nás v baráku, co nás furt otravuje? Hezká šála. Sagub Badu G. Hezký, hezký, punčošky. Arjun Suno Vlurb. To je super, že se to ještě takhle... Metro! Jadama, metram, jadama. Jadama, metram, jadama. A voilà, už jsme tu. No teda myslím, že jsme tu. Jsme tu, jsme tu, jsme tu, jsme tu, jsme tam, už jsme tam, už jsme tam. Ty si chceš jít zaplavat? Do oceánu? Okej, okay, ty jsi si minule chtěla nabarvit ten obličej, že jo? Chci si pomalu obličej, tak jo. Hvězdičky, jednorožec. Dáme hvězdičky. Super! Lexinka nám chce tady mlátit balónkama, tak půjdeme mlátit balónkama! Šoutuji záchody! Wow! Takže můžete dneska strávit celý den venku! Flina da Koni? To je sice jenom 150, ale to nevadí. Ne, mám pocit, že je úplně něco jiného namalované na tom obličeji, ale to je v pohodě. Afro! Afrocirkus! Lexi, už jsi tady? Prosím tě, holka, mohla by ses převlíknout. Ty hadry jsou strašný. Co to bylo za zvuk? Holka, počkej, stáááá, já chci vidět, jak vypadáš. Opravte mě, pokud se mýlím, ale... tohle hvězdy nejsou. What? What? OK, no tak... Prosím, Gigi, co to máš na sobě? To jsou hvězdy! Aha. Fajn. Ta pyrotechnika tady není jen tak. Jablonk! Truza! Pitafa! Tak co už po sobě hazí ty balonky, já je nevidím. Fine. Přeložíme do češtiny. Netrefíš, netrefíš, na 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 na. Snurk. Snurk. A dobře, chá taková zakažná rána. Je drzá, no? Dobrý. Jo, ne! Použít. Zúčastníme se. Už si dala tu auru? Máš štěstí. Didi by mohla být menší pyrotechnik, ale ještě moc brzo, to nebude vidět. Kam by mohla jít Didi?
Didi by mohla... penalty proti... Zkusíme tohle. Tak a jsem zvědavá, jestli někdo půjde... Aaaa, nahlas! Tak se ukaž, vlčice. Aha. Než se necháš od něj porazit. No moc se nesměj. Někdy v tomhle tom nevyhrávám. Da, dělej. Ha, další adeptka. Páni, vy máte ale velký oči. Ještě někdo? Bože, ty už se dusíš, děláš si na mě srandu. Vy se dusíte nějak všichni, takže to je dobrý. Ohřát se, trochu tepla nikdy neuškodí, jak si cítí, jak se začíná zahřívat. Fajn. A to chtěla Lexi do divadla. Ty jsi vyhrála! Wow! Takový postoj, to je přece hračka. Počkat. Chtěla do divadla, tak s šmíkem do divadla, ještě na to snad to stihne, pokud ho najdu. Něco, prohlídnout si divadlo. Bicí, kor, zúčastnice korzu, začít kariéru. Jít do divadla. Tak jo, no. Buď tam někdo zvrací, nebo nevím. Smice Lexi bylo zaplaceno v dovolené 150 simulónů. Lexi v této soutěži stála vrchní parkožroutku, vyhrála hromadu parku, fajn, nemusíme vařit. Gigi, jak to, že má Gigi víc? Gigi je nedržováno. Fajn. Gigi, víš, co půjdeš udělat? Tak počkat. Spustit. Spustit. Ne. Spustit. Pyromanka! Vyměnit festival lísky, kolik máš vůbec festivalových lísků? Máš nějaký vůbec 25? A Gigi má... Bude to vidět? I don't know. Chcete mít lepší výhled na hlavní ostrov? Zkuste pohled z mapy. Neříkej, fuck! Hezký. Já jenom očekám. Chcete pohled z mapy, no? To by bylo sice hezký, ale víc nahoru to nejde. Trošku to tam podpálíme. Doufám, že to nechytne. Hezký, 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 hezký. Tak jak se na tom? Hlad? Potřeba WC? Na WC si můžeš dojít tady, ale nevím, jestli tady mají něco vegetariánskýho.
zavřeli. To nevadí. Alexi začíná získat docela... Alexi získává dostatek celoživotních štěstí. Koupí nějaké odměny, nekecej pak. Tak, a co bys chtěla dělat dál? Čekat. Děti se zatím skočí na záchod. Když se chceš teda proměnit ve vlkodlo, tak prosím, no. Ježiši, co to je za magora? Cenit zuby. To je upír. Určitě jo. Hele, jaký máš zuby, bro? Vlkodlak, cenit zuby, zavrčet. Veruška! Jo! Job Warby. Chudák hofík. Kousni ho. To je zlej hajzlík, tady nebude. Připravit se do tříště, ale z toho se moc nenajíš, holka. Mít víc jak 20 000, no tak 20 000, no tak to ještě trošičku. Money? Teď je hnusnej. Jdem pryč. To je samý upír, help! Pala, co je to samý upír? Tam je to samý upíros. Tam. Ty chceš na karaoke, ale ty si úplně vyštěme na to, že pojedeš domů. A Gigi, ty pojedeš taky domů. Ty máš ještě energii. Za 15 hodin jde to do práce. Lexinator bude spát. Znameníte, to musíme strčit do ledničky. No a mám 5 000 a zase moc nekoupíme teda. Sad Aurus vyslal. Já už se začíná teplit, holky, víte o tom. Ale to nemůžeš ještě, protože máš vyšťavený jsou prostě je. Už jsi doma? Ne. Jo. Ježiš, ten kyblik tady. Nedá se jak prodat ten blbej kýbl. Proč ne? Prodáme školní věci za 12 simulátorů. Vítězka! Ještě by ne. Je to vlkodlak. Makanunu haj! Spát. Ty. Salát. Vlastně zbytky, wafle, párky rohlíku. Fuuu. Měj si podzimní salát, bože můj, nebude žít párky v rohlíku. Proč máte obě dvě... No a co to je? Sní syrové maso. Ne, díky. Jediný, co by mohla tak sníst, tak je sushi. Teď má 30 lísků! Až teď. Vyměnit ne. Ne. Gigi chce být pyroman. Nebudeme si pořizovat kostium! Když to je 1500! Hej, tady nechci zatím! Ta bude časem.
Mě se tady unudila k smrti, tady nemá co uklízet. Ne, tady fakt nemá co uklízet. Dětě si to dá, sní to a půjde spát. No a dělej. Potřebuješ vitamíny, když jsem vegetarián. Tak, haj, šup. A já si myslím, že pro dnešek by to stačilo, takže děkuju za shlédnutí a za... Lasek. Příště ahoj lidi.